Psal se rok 1449. Byl to zlatý věk námořního objevování. Lodě tou dobou brázdily oceány ve snaze najít nové ostrovy, bohatství a neznámé území. Pro lidstvo to byl opravdu neocenitelný přínos. Pro kapitány to znamenalo slávu a jejich jména zapsaná v dějinách. Ale pro obyčejné námořníky to bylo peklo. Život plný hladu, dřiny a nebezpečí. Mnozí lidé byli jen přidělení vězni. Takže cajk. Někteří lidé byli ale tak chudí, že museli i na tu zasranou loď. My se na jednu z těchto lodí podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Saint Mikasa, nejzapomenutější loď své doby. A tohle je John, týpek, který tam musí od rána do večera makat jak pes. Na takový lodi vládne tvrdá disciplína a námořníci jako John mají opravdu hodně práce. Jejich běžné úkoly jsou vytahování a spouštění plachet, jejich obsluhování, vázání lan, opravování lodi, čištění paluby, nakládání sudů se zásobami a obsluha děl. A ještě to všechno udělat pečlivě, aby nebyl průšvih. Tohle všechno se ale mohlo dít i při bouřce a to byla teprve zábava. A i za malé přestupky byly docela tvrdé tresty. Když měl kapitán dobrý den, nechal vás jenom zbičovat. Myslím, že by vám netolerovali ani pískání, protože tou dobou se mimo jiné věřilo, že pískání na lodi přináší smůlu. A to jsme teprve na začátku. Námořníci dost často trpěli mořskou nemocí a dalšíma nemocema. A doktoři prostě tou dobu ještě nebyli dost chytří. Ale počkat, doktor jsem já, proto mám kolem krku naslouchátko. Babum, babum, to se nikdy neomrzí. Ještě větší zábava byla, že ti nejníže postavení námořníci nemohli ani jen tak opustit loď. Prostě už byli považováni za majetek té lodi. Dále jejich jídelníček. Možná si říkáte, námořníci super, ty určitě měli každý den ryby. Akorát, že vůbec. Bohužel tenkrát nikdo neměl čas je tam chytat. A proto měli ještě horší jídlo než je kuskus s houbama. A to suchary s hráchem. Ale většinou to všechno bylo stejně prolezlý červama, takže to bylo jedno. A to jsme se ještě nedostali k tomu, že ta loď se mohla ve velkých bouřkách kdykoliv potopit, anebo jí mohli přepadnout piráti. Proto museli být na lodi nepřetržitě 24 hodin hlídky. Naštěstí se teda střídali po 4 hodinách, ale i tak 4 hodiny. To si možná říkáte, že nic není. A zkuste si 4 hodiny v kuse dávat pozor. Věřím, že někteří z vás, co koukáte na tohle video, už teď nedáváte moc pozor. A toto video nemá ani 4 minuty. No nic, ale už vás tím nebudu trápit. To už jsem řekl, co všechno, co bylo důležitý.